A Zlínský plavecký klub po 50 metrech těsně v čele, ale na Zlíňačky pozor, protože finišovat bude Gába Chudárková, která jela hladkou stovku za 58.36. A na druhém úseku za Motorlet za Bohemku Anička Kolářová. V čele na dráze číslo 3 Slavia Plzeň 1:00.93. Tak nakonec to byla Nikola Paulová, která zaplavala nejrychlejší první úsek. No a podle očekávání v polovině druhého úseku v čele s jasným náskokem štafeta Bohemky 1:28.09 je jenom na Aničce, jaký náskok přiveze svým dvěma kolegyním. Na třetím úseku Karolína Marešová, excelentní prsařka, a finišovat bude Andrea Štěchová. Na druhém místě štafeta KPS Ostrava, kde dohmátla Petra Gebauerová, a za Ostravu teď ve vodě Tereza Závadová. O druhé a třetí místo docela zajímavý souboj mezi KPS Ostrava a Slavií Plzeň. Za Slavií Plzeň teď Kristýna Záhoříková. Finišovat bude Denisa Škardová, ale za Ostravu Míša Petrová. Tak tam pro Denisu docela těžká písemná práce. A Tereza Závadová jde drtivě po štafetě Motorletu, a kdyby si v tuhle chvíli měl tipnout, tak si myslím, že štafetu znovu vyhraje KPS Ostrava. Je to na Míše Petrový. Míša Petrová proti Andreje Štěchové. Ještě ze zadu může přiletět Denisa Škardová. Pozor, přátelé, jedeme na český rekord. 4:00, ne? Jo, to musí být mladší. Tak nic, nechal jsem se trochu unést. No, holky, přál jsem vám, no. KPS Ostrava a Zlínský plavecký klub druhé místo. Říkal jsem, že na posledním úseku čekám veliký věci od Gáby Chudárkový. To se potvrdilo. KPS Ostrava, Zlínský plavecký klub na druhém místě a Bohemka o desetinku na třetím místě a bronzová medaile. Tak to byl strhující závěr.